Dobrý den, já jsem Jiří Surůvka, vedu ateliér video multimedia performance na Ostravské univerzitě fakultě umění. Na téma této konference bych se rád vyjádřil, doufám, že co nejstručněji, v několika bodech. Jedna, která se představím, pak naši školu, pak i obecněji a dojdu ke konkrétnímu názoru k tématu. Já jsem vlastně, nemám klasické školení umělecké v Ostravě, ani žádná umělecká škola nebyla. Vystudoval jsem Filozofickou fakultu učitelství češtiny výtvarky a učitele jsem dělal asi rok a půl po škole a pak jsem se stal volným umělcem spíše z nedostatku pracovní příležitosti a donutilo mě, nebo měl jsem takové touhy být umělec výtvarný. A vyrůstal jsem v těch 60., 70., 80. letech ještě v komunismu a takže jsem spíš patřil k takovému jakoby uměleckému undergroundu v té době, hudebnímu, literárnímu i výtvarnému. Vznikla taková skupina mých generačních druhů, z nich část nebo polovina zhruba odešla po roce 90 studovat umění do Prahy na akademii a my jsme zůstali tady. Tak nějak celostatně jsem se začal projevovat na začátku 90. let. V průběhu 90. let jsem se etabloval, dejme tomu, jako umělec a na začátku 0. let nebo někde v polovině jsem začal učit na tehdy ještě Institutu umění Ostravské univerzity, pak Fakultě umění. Rozsah mé tvorby je od malby, instalace objektu až novým médiím, performanci, videu zhruba. Co se týče systému, jak já učím, není to jako zase. Je to založeno právě na tom self-made manství, v tom, že já ty studenty nutím, aby se taky vlastně udělali sami. Jo? Jako my jim poskytneme zázemí ve škole, technické školení, probíráme to tak, jak jsem vyjmenoval svoji tvorbu, tak zhruba ve stejném pásmu, od kresby, malby v prvním ročníku po sléze objektů, instalací, videu, performanci a novým médiím, mappingu a takových těch podružných disciplín, co se týče školení a formy, ale obsah, do toho jim nemluvím, toho prvního ročníku, ten si musí generovat sami. Já myslím, že to je asi tak nejlepší, protože to je v tom s tím dřívěškem. Je to lepší, než jim předepisovat, co mají dělat. To, co dělají, to je obsah, to je jejich názor, to je jejich věc, kterou jim nemůžu brát, protože jsem jiná generace. Takže nemohu je týrat vlastně nad nějakými klasickými disciplínami, ale necháme dělat, co oni chtějí, o čem si myslí, že je problém, který by měli řešit. A jenom jim pomáhám, nebo dělám zázemí. Pomáhám s tou formou. Obsah je jejich. A tím pádem vlastně mě nebrzdím, že bych jim vnucoval. Samozřejmě ten rozdíl je markantní proti výuce umění do roku 89, kdy to bylo taková jakoby konzervativní instituce a od 50. let vlastně bylo v komunismu umění ideologizované a byl jediná správná cesta byla a jinak by se ten absolvent vlastně neuživil, pokud by měl jiné
jiný světonázor. A potom v roce 90 se tohle právě demokracii uvolnilo a přichází nové poznatky. Vlastně teprve se seznamujeme s uměním, které jsme byli odtrženi v těch 70. a 80. letech. A to je ten první nástup takového modernismu, toho vlastně i vracejí se emigranti, umělci, i umělci, kteří nemohli vystavovat, stávají se tou první generací na školách a vychovávají tu generaci 80. let. Mimo mě, protože já jsem nic takového nestudoval, možná tak proto jsem rostl jako dříví v lese, tudíž jsem si nemohl dovolit nějak ideologicky působit. No, 90. leta taky byla desetiletím, nebo i ta nultá leta individualismu a žádná ideologie by v té době neprošla. A tak tomu bylo i na západě. To už byly ty časy postmoderny, která pronikala už těch jako povědomí o ní v 80. letech, hlavně teda v Praze. My jsme o tom příliš nevěděli. I když styk s Polskem třeba nám něco zprostředkoval, protože Polsko na tom bylo lépe, Poláci si nikdy nenechali se dezintegrovat tím komunismem od své víry a kultury a intelektuálních záležitostí. Takže to byla inspirace spíš odtamtud. A bohužel musím konstatovat, a to je ta druhá vlna, kterou zmiňuje Vida Havránek, musím konstatovat, že se časy ideologizace umění zase vracejí. Tady v té problematice právě genderové korektnosti, LGBTQ komunity, posthumanní problematice, tady těch jakoby dnes velmi diskutovaných problémech v tom uměleckém mainstreamu, protože ten umělecký mainstream právě na nás charakterizuje tahleta jakási chtěná angažovanost a nakonec dochází, se jakoby vracíme do 50. let do toho kádrování a vlastně preferování sociálního angažma nad talentem, nad uměleckým schopností a nad individuálním zaměřením každého toho, té entity, toho jednoho konkrétního umělce. Je to taková jakási sinusoida, která nevím, jestli je to správně v současné době. Ale já jsem si zvolil metodu práce se studenty v tom, že já jim do tohohle toho nemluvím. Jo. Takže, protože já jsem jiná generace a taky nemám do toho vůbec v podstatě co mluvit. Že. A to je jejich problém. Já jim budu jenom mluvit do toho, jestli se jim podařilo při těch konzultacích, teda zavádím s nimi dialog, jestli se jim tedy to, co chtěli říct, tu svoji message, jestli se jim formálně podařilo tedy využít té formy k maximálnímu emocionálnímu sdělení. Taky se jim snažím naznačit, že umění je jistá nadstavba, která je specifická pro každého z nich individuálně. Jo. Že musí se naučit nebo musí umět něco, co neumí nikdo jiný. Tudíž vzít svůj talent do hrsti a využít ho maximálně v prospěch svého poselství, které to umění. A to je jedno, jestli začínají od formy a dochází tak jako třeba v konceptuálním umění od 70. let, kdy forma dávala obsah a později se řešil obsah a forma jenom sloužila. To je zase sinusoida, kdy ta forma s obsahem vlastně neustále soupeří. Jak v té písni Hádala se duše s tělem, že? Tělo je forma, duše je ten obsah.
tak je to velmi jednoduchý princip. Zatím mi to, myslím, funguje. Z nějakých těch 30-40 mých absolventů minimálně 10 se volné tvorbě věnuje, mají úspěchy. Od těch dalších 30 ti skončili pravděpodobně v komerční sféře nebo jako učitelé umění na středních školách nebo uměleckých, základních uměleckých školách a tak dále, nebo šli do reklamy někam do komerční sféry. Já teda si myslím, že tady je takový udržitelný systém. Samozřejmě jsem generace, která už je postupně na odchodu. Na té naší škole začínala generace, která už dneska jsou to osmdesátníci, my už začínáme být šedesátníci. Už u nás na škole učí čtyřicátníci a řada odborných asistentů převážně jsou mladí od 25 či absolventi až po těch 30 let, takže vlastně ty tři generace jsou tam zastoupeny. Myslím si, že odchod do důchodu je dneska v 65 letech, takže by měl být pro vysokoškolské pedagogy na uměleckých školách nutnost odejít do toho důchodu. Zůstat třeba na škole jako emeritní profesor nebo něco takového, ale měla by se uvolnit alespoň tímhle způsobem uvolnit místo pro nové další generace pedagogů, protože mají za sebou minimálně dekádu své tvorby na volné noze. Tak zhruba k tomu, jo. Nevím, co bych dodal, protože je to velmi elementární a já pracuji se studenty dost individuálně. Čili jak i každý je, tomu já se snažím se ho pochopit a poradit mu co nejúčinněji, aby taky on sám potom co nejrychleji, aby se vyvaroval třeba mých omylů, které mi stály 5 let života, aby už na konci té školy byl schopnej do té volné, že teď už i ta konkurence je mnohem větší, protože těch škol přibylo a těch absolventů už je řadově 10x víc než v 90. letech, aby byl schopný konkurence. Protože, co si budeme povídat, umělecké povolání nebo poslání není žádná selanka, obzvláště ještě pořád nejsme kompatibilní s tím, co funguje v západní Evropě nebo bývalé západní Evropě. Když už jsme 16 let v Evropské unii, tak pořád v tom státě není ta podpora umění taková, jaká by mohla být. Samozřejmě orientace na západ pro nás není tak úplně ideální, protože my jsme vlastně spojovník toho východu se západem, Česká republika. A obzvlášť my třeba tady v Ostravě spojujeme Polsko, Slovensko, Česko. Eventuálně ještě máme další sousedy Němce, Rakušany a vlastně ten kontext je něco jako taková křižovatka vlastně těchto vlivů. Takže to by mohlo být takové specifikum. I to prostředí Ostravy se výrazně liší od prostředí hlavních měst, jako je Praha nebo jiných států, kde my si vytváříme to síť spíše s podobnými městy, jako jsou Dražďany nebo Maribor ve Slovensku, Lvov v Ukrajině, Poznaň, Wrocław, ale nepříliš Krakov, Varšava spíš, Bělystok, ale na hranicích s Běloruskem a Ukrajinou, celý Balkán vlastně, protože to je zajímavé místo a už mají našlápnuto taky ke vstupu do Evropské unie. Tam všude jsme už byli a máme kontakty, jako, takže řekl bych, to je takový ten rozdíl mezi námi
a třeba uměleckou školu v Praze. Navíc my trénujeme ty studenty, aby si to zázemí vytvářeli sami. To znamená, byli aktivní nejen ve volné tvorbě, ale taky k tomu managementu, sebemanagementu, ale aby taky dělali něco pro komunitu, jako zakládali galerie, společná studia nebo společné ateliéry, festivaly. Máme na to už od těch 90. let vlastně festival Performance, který běží v Ostravě, nebo galerii vedeme, svého času jsme vydávali časopis. Tohle všechno propojujeme ty studenty s prací naší, či mezigeneračně, a taky je nutíme de facto, aby i oni už v prvním druhém ročníku vlastně pedagogicky působili třeba s dětmi. Jezdíme na workshopy každoročně na jaře do Poznaně, jo, kde spolupracujeme s Centrem štuky dla děcka, kde v parku Citadela týden probíhají workshopy, které vymyslí naši studenti na dané téma toho roku. A pak to tam realizují vlastně se skupinami dětí z základní a střední školy. Jo. Takže vlastně umění, učit umění, člověk by měl jaksi tak nějak paralelně studovat i s tou vlastní tvorbou. Jo. Takže vlastně jako dávat to dál. Dávat dál své zkušenosti. Čili je to takový obecný předpoklad k tomu, aby byl člověk dobrý pozorovatel a dobrý umělec, tak musí mít co nejširší zkušenost a praxi. Takže děkuju za tím všechno.